Čau lidi, dneska vás vítám u dalšího videa, dneska jsem tu. Dobrý den. Čau. Dobrý den, zamavej. Co budeme dneska dělat, nevíme, že asi oba dva, že nevíte. Dejte odběr na můj kanál. Dejte odběr na kanál Fabixen, teď vám ho tu hodím. Je tu. A já nevím, co? Je tam, co tvá vychází videa. No, tak dejte tam odběr a budu tam vycházet videa, že? Jo, teď jsme to dlouho nebyli aktivní. No, ale vyšlo bombony z hroby má to se zapípá. Chvilku, kdy začneš natáčet? Počkej. Čili jsme za zvorem bombony. Počkej. Ale kamu to nejde celé to video, to se nějak lagne. No. Jo. A tak aspoň je tam aspoň. Takže nevím, oni se tam vybavují mezi tím a se jdu houpat. Dobrý, já skoro jsem si zlomil nohu. Pojďte mě houpat. Počkej. Tak budu houpat telefon. Dobrý den. Druhý dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. A tačíme. Dejte mi odběr na kanál. Jo? Teď tam bude, jo? Tam tady někde. Teď bude tady. Bude tady lítat. Kam? Ale prostě bude tam ten. Lítat. A bude tam tady to video. Nenatočit. Ti dám kroužek. Jo. Dám kroužek. Jo, dám ti kroužek. Jak tě přijde. Nechtělo to prostě dát jako úplně celé, takže to nevadí. Tak pojďte. Jako nevadí to, ale prostě, abyste nám věřili, tak jsme prostě ty bombony snědli. No, pojďte. Jako bylo to tam, jo, připravené. Pojďte. Bombony jsme snědli. Pojďte, nudím se, pojďte, střih. Já být Spider-Man. Jsou bobky, prý. To mě nezajímá. Jo, jsou, oni nejsou už tady. Oni jsou jenom, kde uvidíte hnědou část a teď nejsou, že ty. Tak to tak dám. Musíme na high ground, hoši, ale... Zahrem si do zem. Dej, dostanem se s tím telefonem na zem. To vypo. To nevadí, tak to nevadí. No však, ale vy to neumíte. Umím, ale. Vy jste hodně lidský, kamo. Tady vidím jednu... Leze nahoru. Počkej, tak musíme, hej Fabiku, stříhnem to a budem nahoře. Teďka na kouličkách. Aha! Dobrý. Tak co, Míšo, jak se máš? Mám špatně, po mě koule. Dobře, a Michal, jsme nahoře. Podlouhé době. Vůbec nám to netrvalo. Jak jsem lezl nahoru, tak Michal tady k spadu. Ty jsi to nenatáčil? No na... Já vám to dám stříhnu. Já vám to tam stříhnu, klidně. A teď to uvidíte stříh, jak Michal tam. Si rozbil. Prostě. To, co mají okolo své známa. No, přesně. Michal spadl přímo na tady tý věci. Tady na tady to spadl. Přímo jsem tady. Kam počkej, já to zkusím, jestli spadnu, kam já se zabiju. Spadni! Prochází. Dívejte, já jdu bez chyt ani. Bez chytání, jenom. Musím já na rukou držet telefon. Poměrně, ty jsi těžkej. Že jo? Jsi 800 kilo. To je vážně, že tank byl skoro. Tank byl. Michal padá. Tak čekujte, jo, epický jump, teď se ocitnu dole, nebo ne, spíš dole. Snímat, protože on není odmáhlý na svůj kanál. Jo, on bude až za 0,00. Můj kanál se jmenuje Košík pod tržítko Games a vy jste ho tam měli na začátku videa. To jsem se všiml. Kde? Tady patří. To není hovno. Je. To není hovínko. Tak počkej, to není bobek. Já tam budu mít sám video, co budu mít teď hovínko. Jako nemůžu. Skáče. Hovínko. A ty tam obrázky hovínka. Jak je někdo je na záchodě. A vylučuje. Hovínka. Jdeme na tu pizzu. Teda, vy to ještě nevíte. Ale Fabik točí strom.
Fabiku, jak se ti točí strom? A my šary za ním, ale my jdem, tam máme kolbky. Tam přesně. Takže Michal přichází. Vidíte ho tam v dáli. Je to kolečko, co jde. Je Fabiku. Vypadá mega extrémně. Bezí. Tak do koše. Což? Michale? Já jsi nevěděl, že Michal je bezďák. Trhač. Ukaž kámen. To je kokos alien. On našel kámen. To je extrémně. Dávaka pisun a otevřel to. Teď já si dávám piču. A to je metřeš. Kamu nevím, jak kámen je. Kamu jsi, ale... Míša a cuca. Já myslím, že jich vyrobil méně. Míša a cuca, ten kámo, to je 70. Co říkal, no kámo. Hej. On řekl, že udělal 69 nebo kolik. 69. 6x6. Mercedes B. To je Mercedes? Mercedes? Menšený Mercedes, že? Já je Míša, jak ti chudná kapišon. Dobrý. Co se tam děje? On mi zničil kolobku. Fabiku, Fabiku, hranolky. Daj si tu lehlit. Dej mi hranolky, dej mi jednu. Zničil kolobku, to by mě jenom nezajímalo. Kamu, vypadá jak jogurt, to vypadá jak jogurt. Jedlička. To vypadá dobře. Vypadá úplně hnusně, že? Prostě, že vypadá tady ty odčepice. A proč, že lidi nemají mít hlad? Ani tě budu nenávidět. Hej, dej mi tu kolo. Odpřil bych polistr. Mami! Co se děje za kamerou? Dobrý den. No, jo, bude, už se těž, na stříhání videa. Jo, budeš čas video. Tak jo. Tak čau. Je pomalej. Už se musím rozloučit lidi. Čau. Nevím, že se tu neříkali, že jak mi to.